Proměny Evropy v a po napoleonské době. Po pádu Jakobínů trvalo několik let, než se vnitropolitická situace sklidnila. Výkonná moc přešla do rukou 5členného direktoria, které bylo jmenováno Radou starších a kontrolováno Radou 500. Direktorium si jako ochránce republiky vyhlédlo mladého generála Napoleona Bonaparta. V březnu 1796 se stal Bonaparte vrchním velitelem francouzské armády v Itálii. Porazil Rakušany a obsadil území severní a střední Itálie. Vytvářel tam dceřiné republiky. Dne 9. listopadu 1799 provedl generál Bonaparte za pomocí armády státní převrat. Sesadil direktorium, rozpustil zákonodárné sbory. Výkonná moc přešla do rukou 3 konzulů. Bonaparte se stal prvním konzulem s velkými zákonodárnými pravomocemi. Konzultát byl, jak se později ukázalo, pouze přechodným obdobím mezi republikou a silnou monarchií. Osobní svoboda byla podrobena dohledu státní policie. V roce 1802 byla Napoleonu Bonapartovi udělena plebiscitem doživotní hodnost konzula. V době konzulátu Napoleon válčil proti koalici evropských mocností, snažil se upevnit novou rýnskou hranici a panství v severní Itálii, také připojil Sársko, Rýnsko a Rursko a donutil Velkou Británii podepsat mír a navrátit některé kolonie zpět Francii. V roce 1804 byl schválen občanský Napoleonův zákoník, neboli Code Civil. Obsahoval v souhrnu většinu práv občanů, které přinesla revoluce. Posléze se stal vzorem pro celou Evropu a dodnes tvoří základ francouzského práva. V roce 1804 byl Napoleon prohlášen císařem Francouzů. V roce 1805 vypukla další koaliční válka. Francie bojovala proti silné britsko-rakousko-ruské koalice. Velká Británie prokázala svou převahu na moři a v bitvě u mysu Trafalgar poblíž španělských břehů a v říjnu 1805 zničila francouzské a španělské loďstvo. Napoleon však v zápětí porazil Rakušany v jižním Německu a obsadil Vídeň. V Porýní Napoleon zlikvidoval velké množství malých států a světskou vládu církevních hodnostářů. Rozšířil územně Württembersko a Bavorsko a později i Sasko a Westfálsko a povýšil je na království. Ostatní státy, kromě Pruska a Rakouska, spojil v roce 1806 v Rýnský spolek. Tím zanikla Svatá říše římská. Napoleon se pokusil poškodit i Velkou Británii, a to obchodní blokádou. V roce 1806 zakázal všem zemím obchodovat s Velkou Británií a s jejími koloniemi. Problémem bylo, že anglické zboží se přesto šířilo z Portugalska do jižní Evropy, proto Napoleon sesadil portugalského krále, uvrhl do vězení papeže, zbavil trůnu španělského krále a Španělé naštěstí povstali proti francouzským okupantům a vedli gerilovou válku. Španělsko bylo s Velkou Británií další zemí, kterou se Napoleonovi nepodařilo nikdy úplně pokořit. V roce 1810 porušil ruský car tuto kontinentální blokádu a otevřel ruské přístavy anglickému zboží. Napoleon chtěl Rusko pokořit a tak v červnu 1812 překročil hranici a pochodoval na Moskvu. V září 1812 byla svedena první větší bitva u Borodina. Rusové ustoupili, vzdali Moskvu, Napoleon myslel, že vyhrál, jenže Moskva byla bez zásob a vypálená. Kvůli kruté zimě musel Napoleon z Ruska urychleně ustoupit. V polovině října 1813 utrpělo Napoleonovo vojsko drtivou porážku v dvoudenní bitvě u Lipska. V březnu 1814 obsadili vítězové Paříž, Napoleon byl sesazen, musel odejít na ostrov Elbu. Francie byla vrácena do hranic z roku 1792 a na francouzský trůn dosedli Bourboni. Na jaře 1815 se Napoleon vrátil do Paříže a svedl bitvu u městečka Waterloo. V době, kdy se zdálo, že je Napoleon poražen,
se koncem září 1814 sešel ve Vídni Mezinárodní kongres, který projednal poválečné uspořádání Evropy. Vítězové nad Napoleonem, Rusko, Prusko, Rakousko a Velká Británie si rozdělovala území. Rusko jakožto první evropská velmoc získala Polsko a Finsko. Habsburská monarchie získala severní Itálii, a to Benátky, Dalmácii a Istrii. Dalším vítězem bylo Prusko, které získalo Sársko, Porýní, Vestfálsko, za to ztratilo Švédsko a Sasko. Švédsko se včas připojilo k protinapoleonské koalici a získalo Norsko. Dánsko bylo potrestáno odejmutím Norska a Krakov se stal svobodným městem pod patronátem Rakouska, Ruska a Pruska. V roce 1806 zanikla Svatá říše římská národa německého a místo ní byl vytvořen německý spolek. Byl složen z 35 monarchií a 4 svobodných měst: Frankfurtu, Brém, Hamburku a Lübecku. V jeho čele nestál již císař, ale spolkový sněm. Jeho pravomoce byly však malé a omezovaly se na vzájemnou pomoc při napadení. Po definitivní porážce Napoleona v létě 1815 se dohodli ruský car Alexandr I., pruský král Friedrich Wilhelm III. A rakouský císař František I., že si budou v rámci monarchistické a křesťanské solidarity pomáhat a dohlížet na udržení pořádku v Evropě. Někdy se užívá termín Metternichovský systém, jelikož si kníže Metternich až do roku 1822 udržel vůdčí místo mezi evropskými diplomaty. Kníže Metternich uspořádal Vídeňský kongres, který pak upravil poměry v Evropě. Kníže Metternich posílil moc východních konzervativních monarchií, podpořil carovu myšlenku vzniku svaté aliance jako spojení 3 křesťanských panovníků proti revoluci, liberalismu a nacionalismu, učinil trestné výpravy za účelem pokoření revolučního hnutí na Apeninském poloostrově a Španělsku.